Celý život si se snažil, aby měli všechno. Aby byli šťastní, aby byli spokojení, aby tě měli rádi. A víš, co se stalo? Já ti to řeknu úplně přesně. Ztratil si sám sebe. Ztratil si ten pravý život bez přetvářky. Ztratil si to, kde opravdu si. Protože to, že se směješ, to, že vypadáš zvenku v pohodě, neznamená, že ti v hlavě neběhají různé myšlenky a obrazy, které mluví úplně o něčem jiném. A já ti řeknu, co dneska uděláš. Dneska si najdeš 10 minut, 30 minut nebo hodinu jenom pro sebe, kde se nebudeš chtít nikomu zavděčit, nebudeš chtít udělat nikoho šťastným, nebudeš se chtít pro nikoho obětovat. Budeš tam jenom ty, budeš to dělat jenom pro sebe. Protože tam to všechno začíná a to staré to může konečně skončit.